To, že měření u nás je prima, už víte. A znáte naše italské Ferrari s měřícími přístroji? Portálová konstrukce, vysoká přesnost a rychlost měření dělá ze souřadnicového stroje Core 3 jedinečného pomocníka. Tento systém disponuje kontaktní i bezkontaktní technologií snímání, což umožňuje měřit širokou škálu aplikací. Díky integrovanému systému teplotní kompenzace je možné tento přístroj umístit do laboratoře i dílenského prostředí. Software TouchDMIS se ovládá dotykovými gesty a tím je pro uživatele velmi jednoduchý a intuitivní. Umožňuje práci s CAD modelem a offline programování. V našem portfoliu najdete také velkou nabídku snímacích doteků. Napište nám. Chcete si vyzkoušet měření na vlastních dílech? Tak přijďte k nám.